Lipa 2017. Wielka Lipa, żyje jak chce! Do stanu, tam se zakochají do 93-letného dětka. U 23-letná koběta letí na šluby Rolls Roycem ostatním modelem. A je to taká milost pravdivá. Láska! Za to, že dědek za půl roku zgyně a ona je bardzo bogatá i vrutí se do velké lípy.